Dobrý den, ahoj. Je podzim, čas plískanic a záplavy nových knih, tak si aspoň některé z nich představíme. Jako první bych vám chtěl představit knížku Kovářské pohádky. Jde o první svazek z edice Haya Vypravuje. Je to knížka už skoro rok stará, ale myslím, že stojí za pozornost. Napsala ji Ilona Fischerová. Je to taková pohádková knížka poměrně klasického střihu. Vypráví o kováři a je to vlastně několik příběhů o kováři Ondřejovi. O ilustrace se postaral Bystrý Kvančo. A ta knížka je zajímavá tím, protože vznikla ve spolupráci s Českým rozhlasem. Tak je zajímavá tím, že tady vzadu obsahuje CDčko s nahrávkami pohádek, které vlastně původně vznikly pro rozhlasový cyklus Haya. Do téhle edice už přibyl i druhý svazek, jmenuje se Cesta z Ošemetna, napsal Tomáš Končinský a ilustrovala Martina Matlovičová. A před několika týdny vyšla u nás už druhá knížka původem českého ilustrátora, který působí ve Velké Británii, Petra Horáčka. Ta první se jmenovala Nenažraná koza a teď přichází Modrý tučňák. Je to příběh o tom, že je úplně v pořádku být jiný. Ten tučňák, který, jak ho vidíte na obálce, je skutečně modrý. Má pocit, že modrý vůbec není, že je úplně stejný jako všichni ostatní, ale ostatní se mu tak trochu vyhýbají. A to, jak on přijde na to, že mezi ostatní moc dobře zapadá a ostatní ho mezi sebe přijmou, to už nechám na vašem čtení, jenom vám tu knížku doporučuji. Vy už možná víte, že se už několikátý rok věnujeme vydávání knih Jaroslava Foglara. A to naše vydávání má několik takových základních linií a jednou z nich jsou vydání, kterým my říkáme sběratelská. A letos na podzim přilétne první vlaštovka, bude to knížka Hoši od Bobří řeky s ilustracemi Zdeňka Buriana. A pro tohleto úplně nové vydání ji pro nás graficky upravil, myslím, že velmi citlivě, jak s ohledem na ta původní vydání ze 30. let, tak s ohledem na současného čtenáře a sběratele Martin T. Pecina. To je pro dnešek vše a já se budu těšit zase příště.